Co tady zacváníte, doktore? Je to infarkt? No, já mám dobré zprávy. EKG máte v pořádku. Když mě strašně bolí... No, srdce. Ovšem, pane kolego, jestli jste předtím vzal Viagru... Ne. Viagru. No a i kdyby, tak Viagra v kombinaci s určitým typem jídla může někdy vyvolat až křeče. Tak ty bereš Viagru? Nemusíte mít obavy, byl to jen kolaps ze stresu. Možná se jen trochu přežral. No, pro jistotu si ho tady přes noc necháme.